Jdu se podívat na toho krysaře, nebo co to tam bylo. Než mě to pustí někam dál, i když ono mě to možná pustí, ale já zatím nechci. Oni mě převlíkli. Tady byl nějaký krysař, jo, tohle. To chci vědět, co to je. A jinak dostupný mise, jenom policejní. Gangstři se z toho asi budou chvíli zpamatovávat. Takže já se tam vydám, ale já nechci takhle vypadat. Tak já se tady převlíknu. Asi bude na 3 hodiny, ne? Já musím... něco normálního. Je mi úplně jedno, jaký mi to dá bonusy. Až to nebudu zvládat, tak si vemu něco, co bonusy dává. I když já bych chtěl ty bonusy k XPčku, ale 5% to je úplně nic. Ale tohle bych si docela mohl dát. Podívám se, co tady ještě mám. A taky není špatný. Moc toho nemám teda. Tak buď tohle. Nebo tohle. Tohle dává bonus k XP triády. 15% XP u policie, tak to nechci. Tak já si musím vzít tohle. Tak, kaloty. No tak si mám zase tyhle, ty, no, protože nic normálního. Tohle je normální, jenže to nedává nic. Tak aspoň aby něco to dávalo. Tak, tohle, co s botama, co to mám pro boha, za papuče. Jasně, čepici vůbec, brejle nechci, hodinky bych si mohl vzít, jo, já mám ale akorát tady ty ošklivý, lepší než nic, náramky nechci žádný, otoč se, jo. No a to je všechno. Tak, no nevím, jestli tady na toho potetovance teda zvyknu. No, nevím, nevím, no, budu muset zajít do nějakého krámu nakoupit něco normálního. Tak proč já jsem vůbec tady? Vždyť já mám nový bejvák. Tady si vyzvednu káru. Tak tohle nechci. Třída B. To je stejný jako tohle modrý. Ale s modrým už jsem jel, tak já si vemu teda policejní, ať to vyzkouším. Je, přejede člověk pár desítek lidí a hned po něm jdou poldové, to je růza. A i v tom městě nemá člověk chvíli klidu. Já jsem policajt, tak já se nemůžu ztratit sám sobě, že? Udělal jsem ho? Jo, udělal. Jedna rána je tu, hej. Láma. No a je to vyřešeno. Takže tamhle bych se mohl pomodlit, ale já se můžu vykašlat na nějaký modlení. Co je? Proč mi zase zmizela navigace? No, jasně. Já chci za krysařem. Protisměry mi dávají teda. Měla by nějaká volba, kde by se přehodil jízdní pruh, kde se má jezdit. No tohle, jestli mě to nenavádí nějak blbě, protože já mám pocit, že když jsem to hrál úplně poprvé, hele, tam byl, a tam jsou i parchanti, tam nebudu nic dělat, bych se musel zdržet. Takže... sakra. To je asi ono, tohleto. Ta navigace. Že ona špatně navádí tady v tom. Vždycky jsem skončil tady někde. A přitom jsem měl jet správně nahoru. Měl jsem jet sem, anebo jsem měl zatočit ještě úplně někde. Kudy jinudy, tamhle mi to ukazuje doleva. Že to nikam nevede. Zkusím to tudy. Ale tudy to zase přeskočí jinam. To taky nebude ono. Já se tam teda ještě podívám. Ať se v tom vyznám. Takže ukazuje mi to sem doleva. Takže já sem jedu. Tady je zlej člověk. Tam je basťoch totiž. Ten je hodně zlej.
To radši přejedu. Tak, ještě jeden ten určitě přežil. Ho naberu taky. Nepřežil, jsou nějaký slaboši. Tak když už jsem tady, jak si to teda vemu. Ono je to zamčený. Už by to mělo teď. Ještě nic, jo. Jo, tam, ale... Jo, já jsem se, že už to poprvé dvakrát cvaklo hned za sebou, ale ono ne. Tak, hodně peněz, 20 litrů aspoň. Pět. Nalezeno oblečení, muž v černém. To bych si mohl vzít. Tak. A teď pojedu přesně podle navigace. To auto nějak klouže. Pojedu tudy, teďka mám zahnout sem, tamhle je nějaká šipka, aha, to mám takhle projet. Tak tohle nebyla ta chyba. Tak buď jsem tohle pokládal za chybu a jenom jsem to neuměl projet dřív, anebo to bylo někde jinde. To už se asi teď nedozvím, ale to nevadí. Serpentíny trošku projedu, můžu si zapnout houkačku, nevím, jestli mi to pomůže, mám takový den, že tady to nemá žádný vliv. Jo, má, hele, vypadalo to, že uhejba. Jo, uhejba, dobrý. To paráda. Jak je to daleko 200 metrů, tak to tam budu za chvíli, to už to můžu vypnout. Tak, co je, krysařiny, já ti nechci zajet. Tak to bylo těsně. This guy's connected with some big shots. Otherwise, I would just fucking kill him. He hangs out by the bus depot, doing all kinds of illegal shit. I figure, if the cops happens to be there, he would have other things to worry about than my girl. Sure, why not? No, co to má společného s krysama? Já jsem chtěl dělat populární quest, zabij 5 krys. No hele, já to mám na čas, to je sice hezký. Co mám jako dělat? Donuťte policii... Aha, aby mě pronásledovali. By neměl být složitý. Tohle jste si jako nevšimli, jo, že jsem tady zboural půl věcí. Půl města. Co když vám to naperu do auta? Jo, už si všimli. Tak, dovedu tam body. Já jsem tak dobrý, že jim ujedu, ani i když nechci. Jdete za mnou? Jdete. Dobrý, ještě na to máte 2 minuty. Ježíš. Co je tam zasek? Pojeď, ty tupče. Ten blbec je tam zaseknutej. Pane bože, to jsou dneska poldové. No, pojď. On vystoupí a jde pěšky. Ježíši Maria, viděli jste někdy takovýho vola? Takhle pěšky tam nedojdem, ty tupče. No možná jo. Jdeš. Ale ten ho zajede, ne, ještě. Už jsem myslel. Tak, zemlé. Pardon. Strojte se, policii. No, dobře. Nechte mě, já jsem hodný, já se vás sem zavést. To mě střílejí asi ty... Všichni po mě střílejí. No, už se bijou. Tak jdu pryč. Se tam pobejte. Tak, mě nechte hezky na pokoji. Ale, achievement jsem dostal. Dostal jsem achievement oficír. No, to mi moc nedalo, ale dobrý. To asi vždycky dává takhle málo. No, jsem chtěl krysaře, nějaký krysy někde lovit, nebo něco. Odlákání policie, no, to jsem teďka dělal, tak to udělám ještě jednou. Jsem je nalákal a teď je odlákal. Já mám ještě tu sošku nemám, já už jsem ji použil. Musím najít další. Abych se pořádně vykungfil.
Moment, moment. Co je to tady? Je, tam se musí tady nějakou uličkou. A dobře se tohle auto otáčí na místě. Já už jsem to přejel. Musím vystoupit. A jít pěšo. Tudy se tam ale přece tady žádná ulička není. Nebo je jo, tohleto. Tohle je ulička, jo. Co to má být? No, tak tudy se dostanu spíš někudy horem asi. Zábradlí mi tady překáží. Já se tam nemůžu podívat vejš, no. No. Tak budu muset z druhé strany. Kolem z druhé strany, no. Je to nějak daleko, musím se tam svíst. Vezmu to na zpátečku. No. Zrovna někdo musí překážet. Takže ještě kousek a tady někde na rohu, asi tady by měl být nějaký vchod někam. Tady něco zamřížovaného, tam mě to nepustí, že jo? Tak kde je sakra vchod? Ještě se podívám kousek dál. Co dělá? Tady je parkoviště, tam nemůžu, tady jsou nějaký dveře, to by možná mohlo jít. To bude ono. Větrák vypadá jako, že kdybych tam měl někomu narvat hlavu. Ale to nikam nevede. Co to zase má znamenat? Takže horem. Tady budou někdy schody nahoru. Tady prostě není nic. Můžu tam nějak vylíst. Prosím tě, řekni mi, kudy se tam jde. Taky neví. Tak já nevím. Když půjdu sem, to je kravina. Nebo není? Je. To jsou všechno voloviny. Tudy můžu asi jedině dolů. Co je tohleto? Nic. Tohle spíš vypadá na nějakou skriptovanou bitku. Dobře, takže tudy to nejde. Tak to musí jít jinudy. Tak já půjdu takhle podél. Ještě se podívám, jestli by to nešlo tady zadem, abych zase nechodil zpátky. Ne. Tady to nejde. Takže já to vemu takhle tudy. Budu tady hledat něco, kudy se tam dá dostat. Tady vypadá, že nikudy. Tady jaký nic. Ani nahoru se nedá vylíst. Pořád nic. Pane bože, takových lidí. Tak, jak jsem daleko? Jsem zatím. Jsem z toho blázen teda, kudy se tam mám dostat. Jak to úplně obejít? No, co ty tady koukáš? Chci si koupit pytel? Tudy. Hele, co to bylo? Nic. Tak já nevím, kudy se tam mám dostat. Tady jsou jasný dva vchody. Co když vlezu sem? Tudy tam nějak proběhnu, to je nějaká blbost. Ale zkusím se tam podívat. Teďka vůbec nevím, kde jsem. Rovnou se tady můžu někde pomodlit. A se bude chodit asi vnitřkem té budovy nějak. Tak asi rovnou vemu misi, no. Třeba mě to tam zavede. No, tudy to taky nejde. Tamhle bych těma schodama tam možná vylez, tak já tam jdu ještě se podívat.
To vede jaký někam do háje a ne tam, nebo jo? Zkusím, ale moc tomu nevěřím. Musím ještě sem nahoru. Tady to asi nevyleze. No, tam se prostě nedostanu. No tady na to lezeš, ale abys vylez sem. To ne. To je blbost, aby se tam lezlo takhle. No hele, tady to vyleze. To jo. A když budu chtít jít sem nahoru. To ne, takže tam se nedá. Nic, jdu na misi. Autobus to tamhle napral někam. To byl rychlej telefon. Co to sakra je? Dostaňte se do středu anténa a zahajte sledování. Dejte mi auto. Ježiši Maria. Tak znova, nesmím nic vyvádět. Tak volej. Tak dostaň se do středu antén. Jako tudy, jo. Posouvám se vůbec. No, hodně pomalu teda, to jsem měl sem přijet s nějakým autem, sakra, a ne tady běhá teďka pěšky. Když nemůžu ani ukrást auto. Ale jo, pomalinku to jde. Ještě 500 metrů, to není moc dobrý. Jestli to nebude ta vzdálenost k té tečce přece 500 metrů. Ještě tady je možný všechno. Nebude tamhle ještě to moje auto? Ne, to není. Tady bych měl zahnout. To bude ještě dál. Nebude to doufám tady nahoře. Tak sem někam. Takhle trošku zahnout. Teď je to přesně tak. A teď budu jenom čekat, než tam dojdu 300 metrů. A nebude to tak jednoduchý, protože to bude někde tady. To bude za tou budovou někde. Možná. Nebo v budově spíš. To vypadá, že se do ní dá vlíst. Aha. A dá se z ní zase vlíst. 190 metrů. Uhni, mám kurz. To ani nepřeskočí to auto. 150 metrů, co tady fotíš, když jsem tady teďka já? 120 metrů. S tiskem zahájíte sledování. Tady je největší signál. Držet. Najděte společného panduláka pro všechny antény. Stiskně Enter ho oskenujete. To můžu oskenovat i tady kliknutím, že jo? Tam něco kecá, tady musíme řešit nějaký panduláky. Najde kvěčko, co dělá kvěčko? What the fuck? Já si ale potřebuji vzít auto, tak zrušit misi. Postup v aktuální misi tam žádný není, takže... Klidu. Ježíš, oni mě kam mě to zase hodili domů. Hele, aspoň se podívám, jestli mám ten oblek. Nějaký černý nebo co to bylo.
Vlastní oblečení, nic. Předvolené. Absorbuje 50% poškození, to je cheat. Uniforma CSM. Získáte dvojnásobný počet XP u policie, ale žádné u triády, to přesně nechci. Hazardní hráč, mnich. Šaolinský bojovník, co mi to dává, zvýšená síla, svatební oblek, Muži v černém, to je ono. Ty brýle hnosný, to nechci. No. Nebudu to teďka řešit, ale jdu. A hlavně tam přijedu autem. Tady můžu přeskočit dolů. Tak, dejte mi auto. Ne, tamhle říkáte auto. Ty mi tam to vypadalo dobře. No tak aspoň taxíka, no. Tak a teď se musím podívat, kam musím jít. Jsem sem netrefil teda. Ale sem musím trefit, tak. A pak musím nějak vystopovat vůbec, nevím, co to po mně chtělo. Kamkoliv jsem kliknul na jakoukoliv hlavu, tak to bylo o ničem. Ještě jsem se snažil číst to, co oni tam telefonujou. To byla právě chyba, protože jsem pak se s tím zdržel a ztratil jsem spojení. Tak. Tak, tady na to mám dost času. Pravděpodobně to bude ve stejném bodě, si myslím. Jedu úplně blbě. Zase mi to užírá XPčka. Tak. Trošku bych chtělo zahnout, to je moc. Jinak to nejde. Takže to tady střihnu zase sem. Naštěstí nemusím úplně do 0 metrů. To asi vohnul. No, za chvíli by to mělo zabrat. Teď. Jo. Tak, skenování. Teď co po mně chcete? Tady to chci, dobrý. Tak. Najděte společný zelený panák pro všechny antény. Stiskem Enter ho oskenujete. Neúspěch. Neúspěch. Tak já nevím. Hele, dobrý. Sledování ukončeno. Achievement. Gadgetman. Než zemře, ježí zasněkám rychle, sakra, já se tady dívám všude. Nemůžete říct nějak názornějc. No co kdybych teď neměl auto? Takže jsem, mám náskok, když mám auto. Bych si musel rychle nějaký ukrást. Ale nevím, jestli by mi to prošlo, protože předtím, když jsem se ho ukradl, tak mi to faillo, jo. Takže by mi to mohlo failnout i teď. No tak nemusím to řešit, když ho mám. To v klidu, kolik ještě žije, ještě má přes půl životnosti. Teď jsem se nemohl rozhodnout, jestli mám je doleva nebo doprava, jak jsem jel rovně. To nebylo nejlepší, sakra, tady budu zajíždět lidi, bude mi to brát XPčka. Na silnici potřebuji. No. Ještě mě za to potrestají, že přejedu zábradlí. Byli radši, kdybych přejížděl lidi, nebo co? Sakra, teď už to tady má být. 200 metrů, to, jo, už to vidím. Už to vidím na mapě, už to vidím i tady. Kudy se tam dostanu? Tudy jo. Prozkoumejte autohavárii. Jako autohavárii. Tady bude něco nabouranýho, no jo, už tam něco smrdí.
Něco tam leží, ženská. Nazdar. Co jsi zač? Nějaká zmasakrovaná. Jsou nějaký seklej. Teď se mi ukáže, co se stalo. Já bych šel pryč. Já bych tam nečekal. Už to chcíplo. Škoda. Takže mám zase jít pryč. Tak já jdu pryč. Jenom co já měl. Vyfojte auto. Aha. Já si to tady zdokumentuju teda. Někam to uploadnu. Co je tohle? OK, záchranář. Zavolejte tank. Volám. Co se tam děje? Zachraňuje. No. A ona s tím souhlasí, jo. Vyzvu ho k závodu, budu jezdit po městě a ohrožovat všechny. No nevím, zavolám Machrovi. Tak. Přijeti rychlým autem. To je dobrý, no, já žádný rychlý nemám. Najděte. Najděte rychlý auto, co je to tady? To vypadá rychle. Tamhle to vypadá ještě rychlejš. Tohle. No. Etalon. Tak, jeďte k Victoria Peak. Ale cestou to nerozseká. To by asi bylo dobrý. Tak já to tam švihnu. Ale tohle vypadá jako taková zkratka, kterou vždycky jezdím. Aspoň teda v GTA 3. Tady bych si skočil, kdybych teďka nemusel dělat tuhle misi, kde to nesmím rozsekat. No. Ježíš, já už to mám rozbitý. Ještě mi za to beru XP. Jak je to daleko? 600, 700 metrů, sakra, to je docela. Normálně je to docela blízko. Vlastně všechno, seberte mi všechno. No to nějak divně klouže. Bude asi tím, že je mokro, že by. Možná jo, možná to má vliv. Pane bože. Tamhle jde to samý, bych se mohl přesednout. Ne, to není to samý. A vypadá taky na dupaně. Budu přesedávat. Už tam jsem. Nejsem, ale skoro. To ten to tady projel. Vlastně řeší nějaký kužely nebo co to tam bylo. Prostě to projel jak buldozer. Přitom AIčko by mělo dodržovat předpisy. Tak. Kdybych ho tady rozmásil, je vymalováno a hotovo. Ježiš. No ne, no. Tam na schvál zpomalili. A mu pronásledovali k zátarasu. Neníčte Machrova auto, dokud nedojedete k zátarasu. No ho ani nevidím a nemám ho ničit. Něco mi říká, já to vůbec nevím, protože mám oči na podlaze. No, to bylo těsný. To jsem děl skoro jako na Akině v tom filmu Initial D, který nikdo neviděl. Co to je? C.
cihlička v cestě mě zastavila. Poškození majetku, který nejde zničit, ne, ten plot. Kam jel? Nahoru. Já nevím, kam jel. No to byla zkratka, aha. Jsem jel zkratkou, ani nevím, že jsem jí jel. Až tak jsem dobrý. Tohle byla taky zkratka. No, už ho vidím. K jakýmu zátarasu, co tam lali? Jak poznám zátaras? Ne, tohle ne. Prčic, někdy pomalejší je rychlejš, no dobrý. Všechno, co jsem tady nabral. Co to? No, klasika. Ztrácíte svůj cíl. Klasika, doleva nebo doprava, tak rovně. Ježišmarja, kudy jsem se to vydal. To nebyla moc dobrá zkratka, ale mohl jsem jet tam, to by bylo už lepší. Hlavně se nezaseknout. Už vidím. Myslel, že mi ujede. Tohle taky vypadalo na zkratku. Ne, to byla ručka, to jsem nemusel. Teď jo. Já neměl bych ho náhodou předjet třeba jako takhle. Že nejezdí žádný auto nikde. Tady zase zaseknu od cihlu, ne? Zátaras. Co teď? Já nevím. Jsem nenašel na obrazovce informaci, já si ho mám zdemolovat. Už je červený, takže já ho sejmu, jestli se k němu někdy dostanu. Jeď, to není moc se rychlý teda. Rychlý docela je, ale bylo úplně nějak. Jsem ho naboural. Kde seš? Pojď. Tak. Jeď rovně, ty plíče. Rovně a nech se zabít. Pojď tudy. Dobrý, poslouchá. Ale už mu to tam nějak čumí. Chladič má v tahu. To je super realistická hra, tady mají auta i chladič. On to nechce zatáčet, tak jak bych chtěl. A ještě jednou. Rozjeď to, šlápni na to. Ježiš, teď už mu to hoří. A ještě mu to nestačí. Cože? Stačí? Unikněte policii. Aha, tak jedu svojí cestičkou. Už jsem v klidu. Ježiš, já nic nevidím. Mohl bych si trošku ten pohled změnit. Jsem to pověsil na lampu a tím jsem utekl poldu. Skvělá práce, že jsem se proháněl po celém městě, nevím no. Další úroveň? No proto. 1200 korun mi daj. Tuono pro zazobance. Auto. Zpráva mě nezajímá, ale zajímá mě tohle. Co tady máme na vylepšení? Policejní klíč. Vej může získat střelné zbraně z kufrů policejních vozů. No, jako je to dobrý. Když mě pošlou někam, abych něco vyřešil ručně, tak já si můžu teoreticky, ale kde najdu policejní auto? Já ho mám vlastně v garáži. To je dobrý. Tak to chci. Když budu chtít zbraň, z auta, teda z garáže si vemu policejní auto, podívám se do kufru, je vymalováno. A hele, vylepšení u triády. Odolnost proti kontaktním zbraním. To chci, protože tam mám tu misi, kde mě rozsekali. Takže teď už bych ji možná mohl splnit. Zpátky. Pokračovat. Takhle se parkuje. Tak, jak to tady vypadá teďka? Tady to vypadá tak, tady to se mi furt nějak nezdá, ale tak trochu si pamatuju, že jsem tady taky dřív, nebo dřív, minule,
Když jsem to hrál úplně někdy kdysi, tak jsem tady taky bloudil a nemohl jsem tam trefit. No a teďka už tady mám, hele, seznamte se s novým šéfem. Pomsta paní Ču. Jo, takže to by šlo. A tady se mi objevila laskavost. Podvodníci nemají na růžích ustláno část 3. To už tam bylo od minule, mám takový dojem. A tohle jsem chtěl udělat teďka, když mám odolnost. Ale to tam bude zase blbnout půl hodiny. Kde já jsem? Já jsem tady. Takže si to ještě střihnu semhle, to je blízko. No ale musím sám sebe pochválit, tak jsem krásně utek tý policii. No takhle vyskočit tady. Kráť. Vyskočit tady takhle hezky na lampu. A hned bylo po policii. To byla paráda. Škoda, že tam není nějaký replay. Tak tohleto, teda touhle popelnicí tam pojedu docela dlouho. Kilometr, ale no, to nebude zase snad ta komplikovaná cesta. Tak bude někde na nějakým přístupným parkovišti obyčejným nebo něco takového. Takže to bude v klidu. Tady ty závody, co jsou tady na mapě, na minimapě, vůbec nedělám. Ale já taky... Tam něco blikalo. No, to bylo modlení. No, a tím ani taky moc nepotřebuju. Nemám moc nadupaný auta, takže si myslím, že by mi ujeli. Zbytečně bych zdržoval. Tak, no, to kozuje tamhle někam, já jdu úplně jinam. Takže teda, ale asi se tak musí jet. Tohle už nevytočím, vytočil jsem hezky. Nic se mi nestalo, pořád se mi počítá čas. Ale s tímhle autem to není na rekordy čistého času, čistý jízdy. Protože jde moc rychle. A navíc jsem fakt. A tu jsem asi skočit dolů, někdy občas se tak stává. Tohle jsem mohl ukrást tu dodávku, na to je mise speciální. Ale nebudu ji brát. I když mohl jsem, no ale teďka už jsem tady u toho, to bych zase se vracel půl hodiny. Tak, co se tady děje? Když nejsem v akci, v misi, tak můžu veselé jezdit skrz ploty a nic se mi neděje. Tady je připravená motorka, to se mi nelíbí, ale na ní nechci. Tak, nabídnu pomoc a co chceš? Zase mě podfoukli. Bezbrzďák se mnou prohrál. Ach jo. Někdo ho musí srovnat. No tak si ho srovnej sám, ne? Ani pořádně nezaplatíš, že jo? Tak. Najděte vítěze závodu, než zmizí. Vítěz strašně daleko. Kilometr něco uhněte. Máte smůlu. Já jedu dobře. Ještě mi to ukazuje. Tady mi to ukazuje dozadu. Ale já musím podle navigace. Nemusím, ale chci já jí věřit. Ale nevím teda, jestli podle toho, co na ní vidím, jestli dělám dobře. Taková objížďka, šílená. Tak tady to někde bylo. Zbytečně mi to ukazovalo jakou hroznou objížďku. Tady nevím, jestli to teda jde udělat nějak jinak. Tohle není zrovna ten případ, ale možná je to tady. A přitom tam šlo najet nějak úplně lehce. Co je tohle? Doleva. No. Takže jsem si najel ještě dalších 500 metrů navíc. Dolů ne, ne. To bych zase jel do kolečka, už bych se tam nikdy nevymotal a už ani takhle to možná nestihnu. Tak kolik ještě? No furt, ještě kilometr. To je moc. Minuta 20. A jestli tam mám jenom dojet, tak by to možná mohlo vyjít, jestli tam nebude nějaká složitá... No já jsem měl tady sjet dolů do prčit, no tak to je přesně ono, tak teď už je to složitý. Jeď proboha, popelnice jedna. Tady doleva. Doprava, doleva. Plný kotel, jenom trochu drbnout do ruční brzdy. Hezky mi to jde. Kolik mám času? 40 sekund, to by mohlo ještě vyjít. Když tady nebudu jezdit po předních kolech. Ježišmarja.
To je zase ta cesta. Ale tentokrát už vím, kudy tam. Věřím, že to bude tudy. Jestli je to ono? Doufám, že jo. Tentokrát mě nenachytaj. Dobrý. Tlusťoch, toho ne. Parchante, nech mě. Tak, nevyšlo ti to, co? Šmejde jeden. Hele, já si tě takhle pučím. Co s tebou tady do popelnice? Ne, já jsem tam chtěl hodit. Trochu přesila, nemyslíte? Ne, neudělal to kombo, který jsem chtěl. Tohle jsem chtěl, tak. Já potřebuji ho čapnout, tamhle je bomba. Tak pojď, já uděl, co mě žere. Parchante, pusti. Tak, jo, tlusťochu, ty ještě seš tady naživu. Tak, a je to. Vyčištěno. Vezměte si montpáku. Zase budu demolovat auto. A zdemolujte auto. No jo. Okna rozsekej. Už to je, jo. Jsem si ani pořádně nezaničil. No, teď mi to dodalo pěknou. Sice jenom 500, ale hodně úrovně. No. Tady to vyšlo odprásknout určitě. Policejní auto tady nenajdu, ale já pojedu tentokrát tímhle. Něčím jiným. Je to sice ošklivější, ale... aspoň to není tak odřený. Kam já vůbec chci jet? Ještě nevím, kam chci jet. Takže tohle jsem vyřešil. Laskavost je tady ta, kam se neumím dostat. Tohle to zatím dělat taky nechci. Takže, že bych šel příště tady na ty. Seznamte se s novým šéfem a pomsta paní Ču. Tak příště se půjdu seznámit s novým šéfem. Takže příště.